Děkuju ti, Joži. Děkuju, chlapče. Dobrou noc, maminko. Jo, Gízo, Viktor je starý vůl. A Pavla ta stojí úplně starost. Snad si nemyslíš, že by se kvůli takovým dvou nulám dokázala trápit. Mě můžou být ukradený. Kruci, ty jsou oteklí. A jak bolej, holky, vydržte ještě chvilku, když to nebude tak dlouho trvat. Už to bude být. Tak kde se to bude? Tak jedem. To je Utrecht. No, dobrý, už je to hotový. Tak. Všechno je pořád. A co mě do toho se vykašlu na požáry? Ještě do toho, to se budu starat. No tak co je, kruci? To jste si vybrala tu pravou chvilku, dámo, no, no. Do toho nám nic není. Vy jste ten klobouk zaplatila a odnesla jste si ho. Že se vám porád zdá moc sportovní, to je nám úplně fuk. Ano, ano, to předělávala mnohokrát moje přítelkyně. Možná, že by znovu předělala, ale naštěstí jsem tady ještě já. Maškaro blbá. Ha, už, už, už mi začínají brnět prsty. Teď vám budu vyprávět o svým nádherným pohřbu. Já když jsem se stála, tak se mi tak nějak jako strašně protáhl obličej a nos mi se špičatil. A proto jsem vypadala tak přísně a staře. Ale po smrti toto všecko nějakým kouzlem zmyslo. I moje dcera několikrát opakovala. Chudinka, teďko opravdu nevypadá navíc, jak na 1,60. V mým pokoji byla spousta lidí, všichni plakali a na mý poslední cestě to mě doprovázeli davy. Hřbitov se černal. To bych ani nikdy nebyla věřila, že se mnou přijde rozloučit tolik lidí. Smuteční průvod zahajovala má sestra Gizela. Michal jí přivez letadlem a vez jí na vozejčku přímo za mojí rakví. A když mě spouštěli do hrobu vedle mýho drahýho dobrýho Béli, najednou vypuk zmatek, protože Viktor Molnár, kterýho si doposavat vůbec nikdo ani nevšim, najednou začal odstrkávat všechny smuteční hosty, hrnul se dopředu až k hrobu. No, daca, na ní na mým pohřbu se neuměl slušně chovat, byl by na mě tam sletěl na rakev. Řval, vrať se mi, lásko má jediná, o, vrať se mi, vrať se mi, vrať se mi.